Čus, moje jméno je Monix, já tě vítám u dalšího videa, no a v dnešním videu tak si půjdeme ochočit tady toho trajka, level 110. Chtěl jsem původně nějaký vyšší level, ale to jsem tak hledal, tak prostě tohle je nejvyšší level, co jsem našel. Jo, má je celkem jako v pohodě zbarvení, i když na to moc nezáleží, ale tak to je jedno. Taky kdybyste se mě ptali, kde jsem sebral jako tady ten armor a tady ty věci, třeba tu kůž dole, nebo ten serp, nebo to kopí, to je jedno, tak je to prostě normálně z dropu, jo. Prostě ty dropy v téhle hře tak jsou z nějakého důvodu strašně přebustěný. Já jsem to nějak neměnil, jo, ale z nějakého důvodu tak je to strašně přebustěný. Jo, takže tak, no a já si myslím, že se můžeme na to asi rovnou vrhnout. No, tak tohle bylo celkem rychlý, jako tak už, tak má přes 200%. Takže je fakt OP, jo, podle mě bych to, nebo ne podle mě, určitě bych to ještě v téhle fázi mít neměl, ale když mi to ta hra nabízí, tak si to samozřejmě vezmu, že jo. Hele, on má tady ještě on nebo ona. On tady má ještě mládě, ale já se ho tady nemůžu přivlastnit, ale mám pocit, že když toho trajka ochočím, odtáhnu ho někam pryč, takže by to pak normálně jít mělo. To ti jedna ta bobule dala 4%, jo. Tak to já jich budu muset nazbírat to něco víc. Hele, koukneme se tady na ukázku, jo. Úplně obyčejný, jo, ničím zajímavý bílej drop, jo. Tak. Vidíte to? Tyhle looty, jako tady to je celkem jakoby basic, i když ne, je to prostě strašně přebustěný. Jo. Nevím, proč to je takhle strašně OP, já jsem nic v nastavení neměnil, takže nevím, čím to je, jestli to má být jako úmysl, že ty dropy jsou takhle přebustěný, nebo se stala nějaká chyba, fakt jako netuším, ale je to prostě strašně OP, no. Taky bych si se mohl přinést raft, protože přes následování jako z ptera, tak by to trvalo strašně dlouho a nerad bych, aby mi ho to něco sežral, takže já si poletím pro raft. Tak, tady máme raft. Když přemýšlím, jestli pteru vezmu s sebou, ale asi ne, asi ho nechám tady. No, teď jsem sem doplul a borec má zatím jenom 41%. No, tohle bude ještě na dlouho. 2000 years later. No tak jo, trajk už je konečně ochočený. Trvalo to jakože kurva dlouho, jo, ale máme ho. Tak, zůstanu na tom raftu a já se chci kouknout, jestli můžu přivlastnit, teď to, jo, můžu teď přivlastnit i to mládě. Jo, já nemám ale nastavený dobře ten imprinting a to krmení. Takže to bude trajk, dá se říct úplně k hovnu, ale tak vezmu ho, nenechám ho tady. Já doufám, že aspoň jako na ten raft ale vyskočí, protože pokud ne, tak jo, dobrý, vyskočí. Tak. No, a my plujeme domů. No já doufám, že mi ten trajk nepřeroste mimo ten raft, protože jako roste celkem rychle. Podle mě, než já tam dojedu, tak jako bude dospělý. No, to říkám. Ani jsem nedojel domů a už je vyrostlý.
No tak jo, já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, přihlásit odběr, napsat jména trajkům dolů do komentářů, jsou to oba dva, jsou to samci a to bude pro dnešek ode mě úplně všechno, takže zatím čus!